Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 27. srpna 2020 a my začneme na Parlamentních listech. Přituhuje útlak, tajné seznamy, skryté praktiky. V Česku akce proti cenzuře internetu. Já vám přeji příjemný poslech a jdeme na to. Herní vývojář Daniel Vávra chce spolu s dalšími českými osobnostmi předložit poslancům petici s názvem Zastavme omezování svobody projevu na globálních sociálních sítích. Facebook či Google dle Vávry již dávno překročili význam klasických médií. Chce též bojovat proti takzvané cancel culture. Dnes v Americe napíše člověk něco na Twitter, něco nevhodného olajkuje a vyhodí ho z práce. Přijde o reputaci, dokonce o bankovní účty, zruší mu účet na PayPalu. Nejsou to hezké poměry, popsal Vávra. Prý něco podobného začíná i u nás. Máme náš text dobře odzdrojovaný, co se kde komu už stalo a snažíme se upozornit politiky, že to je hrozba i pro ně, upozornil Vávra. Proslavený herní vývojář Daniel Vávra poskytl deníku Echo rozhovor ohledně apelu, který se spolu s dalšími osobnostmi českého veřejného života chystá předložit českým zákonodárcům. Poslancům chtějí předložit i petici s názvem Zastavme omezování svobody projevu na globálních sociálních sítích, což je výzva zákonodárcům, aby v českém virtuálním prostředí dbali na svobodu projevu a aby zabránili platformám jako Facebook či Google v mazání, rušení účtů nebo politické manipulaci při vyhledávání obsahu. Na dotaz, co je donutilo sepsat takovou výzvu, odpověděl, že každý přece ví, co se děje na západě. Snadno tam přijdete o práci, pokud vyjádříte nesprávný názor. Už dávno to není tak, že ten nesprávný názor musí být zároveň opravdu odpudivý. Začínáme to pozorovat už i u nás. Odpověděl a popsal to na svém případu, kdy napsal svůj vlastní názor ohledně demonstrací v Bělorusku, který třeba mohl být hloupý, ale že okamžitě nějaký aktivista vytrhl pár vět z kontextu, přiložil k tomu logo firmy, kde pracuje, aby mu prý v práci způsobili problém a vypustil tuto koláž na sociální sítě. Ten byl šířen dle Vávry i profesory z Karlovy univerzity či novinářem CNN Prima News. Nelíbí se mu tyto praktiky okřikování. Okřikování sice není ještě cenzura, ale tím to údajně začíná. Fáze okřikování, to se na západě dělo 2-3 roky naspátek. Dneska v Americe napíše člověk něco na Twitter, něco nevhodného olajkuje a vyhodí ho z práce. Přijde o reputaci, dokonce o bankovní účty, zruší mu účet na PayPalu. Nejsou to hezké poměry. Popsal a přidal vlastní zkušenost, kdy k němu na jedné konferenci přišel vysoce postavený manažer firmy, který mu pošeptal, že hlasoval pro Brexit, ale nesměl to nikomu dalšímu říct. Dále zrekapituloval, že žijeme v době, kdy se 90% informací k lidem dostává skrz sociální sítě a prostřednictvím vyhledávání na Google či YouTube a zároveň prý 80% české dospělé populace má facebookový účet. To má být okolo 5,5 milionu lidí. Podle něj tedy tyto obří platformy dávno překročily význam klasických médií. Teď v koronakrizi to bylo úplně typické. Chtěl jsem si do mobilu stáhnout aplikaci, abych viděl příslušné statistiky k nemoci a Google mi píše. Žádné statistiky nebudou, hrozí, že by je někdo zneužil k podávání zavádějících informací. Tak jsme všechny aplikace stopli s výjimkou aplikace od WHO, sdělil.
WHO však prý vydávala naprosto protichůdná stanoviska, kdy jednou byly roušky k ničemu a dnes jsou prý cenzurováni ti, kdo jsou proti rouškám, tedy ti, kdo mají shodné stanovisko s 3 měsíce starým stanoviskem WHO. Z toho je prý vidět, že cenzura je zlo. V Americe funguje mnohými odsuzovaný web Project Veritas, který se snaží takové věci odhalovat. Pořizuje skryté nahrávky se zaměstnanci sociálních sítí nebo Google a tahá z nich, jak u nich funguje manipulace. Ty nahrávky naplňují nejčernější obavy. V jednom případě se díky Veritas potvrdila existence černých listin, blacklistů. V souvislosti s tím, jehož jméno se nesmí vyslovit, si dánská veřejnoprávní televize pozvala šéfa komunikace Facebooku pro Skandinávii. Ptali se ho, jestli ve firmě vedou nějaké černé listiny s ožehavými tématy. Odpověděl, že jo, že tedy tu listinu sám neviděl, ale že existuje. A on těm novinářům ani nemůže říct, o čem nesmějí psát. Když někdo napíše na Facebooku něco, co je v rozporu s aktuálním blacklistem, tak ho zabanují. Ilustroval na příkladu. Vávra nesouhlasil ani s tím názorem, že jsou to soukromé firmy a lidem tedy není nic do jejich počínání. Prý to jsou typické anarchokapitalistické názory, tedy, že vymazaní a zrušení lidé si vytvoří paralelní společnost a služby, ze kterých byli vyhozeni, si sami vyvinout. Založit si vlastní banky, vlastní poštu, vlastní internet, my si myslíme, že to možné není. Jednak to skoro není technicky proveditelné a i kdyby bylo, nějakou dobu potrvá to postavit, myslí si Vávra. Obávám se, že než by vznikla paralelní infrastruktura podle představ anarchokapitalistů, může volby klidně vyhrát někdo, kdo kohoutky utáhne ještě víc. A pak už zapadne záklapka a už nebude možné svobodně podnikat s odlišnými politickými názory. Podle nás je to strašně nebezpečný vývoj, dodal. Jejich iniciativa není pouze pro pravicové konzervatisty. Chtějí jít odprava doleva. Cancel culture prý již požírá své vlastní děti. Jako příklad uvedl Vávra J.K. Rowlingovou, která po výroku, že menstruují přece ženy, schytala tvrdou kritiku. Spisovatelka sama přitom patří mezi feministické aktivistky. Máme náš text dobře ozdrojovaný. Co se kde komu už stalo a snažíme se upozornit politiky, že to je hrozba i pro ně. My chceme jednak vymáhat, aby platformy nesměly měnit zpětně pravidla a mazat příspěvky do minulosti. To už právně platí dneska, díky smlouvě, kterou Facebook s uživatelem uzavřel, a přesto se retroaktivně maže a banuje. Druhá věc stojí na poznání, že Facebook není služba zadarmo. Jednak obchoduje s našimi informacemi, jednak mu spousta lidí platí za propagaci svých výrobků, svých stránek. Jakmile tito lidé přijdou o své účty, vzniká jim finanční ztráta. Nám by stačilo, aby se i v tomto bodě vymáhalo české právo. Máme uzavřenou smlouvu, ty globální platformo, jsi smlouvu porušila, to nesmíš. Uzavřel téma slavný Čech. Tak uvidíme, vážení přátelé, jak pan Vávra uspěje. Ale obávám se, že ke zrušení nebo alespoň omezení cenzury, která je dnes šílenější, než byla kdy za socialismu, je třeba změnit celkově koncepci řízení společnosti, protože ta koncepce, kterou tu máme nyní, ta takzvaně davoelitářská, k ničemu jinému než ke globálnímu elektronickému koncentráku a k šikanování, ba terorizování lidí nevede. Na Parlamentních listech ještě zůstaneme a podíváme se zároveň i do Spojených států amerických. V
Včera večer vyšel článek. Video. Šílený dav aktivistů v USA vtrhl do restaurace, přesila 30:1 a začali nutit hosty k solidaritě, v uvozovkách solidaritě. Po Twitteru koluje záznam z protestu hnutí Black Lives Matter ve Washingtonu. Dav protestujících se zaměřil na poklidně večeřící hosty jedné restaurace a chtěl je přimět k vyjádření solidarity s trpícími Afroameričany tím, že pozvednou pravici. Jedna z žen odmítla ruku zvednout a to se demonstrantům nelíbilo. Záznam sdílel novinář Frederick Kunkel a vidělo ho téměř 10 milionů lidí. Na videu lze vidět rozvášněný dav protestujících, kteří pořád dokola vykřikují White silence is violence, což v překladu znamená, že pokud bílí mlčí, páchají násilí. Demonstranti křičí na ženu několik dlouhých minut. Z celého obrazu lze vidět, jak jsou pro věc zapáleni. Jeden z útočníků ženě říká, že nemůže pochopit, proč jako jediný host restaurace nemůže zvednout ruku a spolupracovat. Co je to s tebou, že to nemůžeš udělat, křičí mladík a divoce přitom gestikuluje. Žena jménem Lauren B. Victor se k tomu později vyjádřila. Cítila jsem, že jsem pod tlakem. Dále řekla, že cítila, že něco je špatně, když je nucena vyjádřit souhlas. V ten moment jsem se necítila dobře. Dodala však nečekaně, že umí porozumět hněvu demonstrantů. Nebyla jsem doopravdy vyděšená, nenapadlo mě, že by mi něco udělali, řekla a dodala. V mnohém s nimi souhlasím, demonstrovala jsem s nimi týdny a týdny a týdny. Aha, takže děvenka ochutnala vlastní medicínu, ale jak je vidět, tak jí to ještě nestačilo. Pokračuji v článku. Situace, kdy se onen hněv demonstrantů otočí proti obyčejným lidem, jsou v USA bohužel častější a častější. Stačí vzpomenout na neutěšenou autonomní zónu v Seattlu nebo na četné případy rabování v mnoha dalších amerických městech. Občané jistě nejsou nadšeni, i když jako v případě paní Victor s rabujícími v mnoha věcech souhlasí. Na dalších záběrech je poté možné vidět, jak vedoucí černošská aktivistka instruuje bílé demonstranty, aby šli víc dopředu a byli tak víc vidět. Tento pokyn byl poté dán více než jednou. Demonstrující očividně počítají s přítomností kamer. Black Lives Matter řádí nejen ve Washingtonu, ale například také ve Wisconsinu. Naše média, a to včetně Alternativy, se tomuto tématu příliš nevěnují, ale ani na těch serverech anglických či amerických, na které občas zajdu, příliš mnoho zpráv není. Ta informace o řádění ve Wisconsinu je od Zdeňka Chytry, který sdílel video, jak tam hoří auta, desítky aut prostě v jednom velkém požáru. Nicméně přesto přeze všechno doufejme, že Donald Trump situaci zvládne. No a já vám teď pustím na pozadí Donalda Trumpa a budu ho dabovat. 20. srpna totiž pronesl vynikající projev, posuďte konec konců sami ten projev, pronesl v Pensylvánii a už Donalda slyšíte a já se tedy připojím s dabingem. Poskytneme daňové úlevy firmám, aby přivedli práci zpět do Ameriky. Když to neudělají, zavedeme jim tarify a budou nám platit dost peněz. Co udělají? Přivedou práci zpět. V každé akci, v každém okamžiku a v každém rozhodnutí bojuji za vás. Já to trošku stlumím tady na pozadí, mi se to zdá na hlas. Bojuji za vás, za Pensylvánii. Spousta lidí se stalo bohatými a mocnými na váš úkor.
Nyní ti samí liberální pokrytci chtějí otevřít hranice a nechat násilnické hordy řádit v ulicích, zatímco sami žijí v uzavřených komunitách a čtvrtích. Chtějí sebrat zdroje policii, zatímco si najímají soukromé bezpečnostní firmy. Chtějí demonstranty nechat spálit vaše kostely a zavírat vás za to, že se modlíte ve svém kostele. Chtějí zakázat rozhodování o škole, zatímco posílají své děti do nejlepších soukromých škol v zemi. Chtějí vás ukončit. Zcela vás ukončit. To je velice upřímné a otevřené prohlášení. To je naprosto v souladu s tím, co, jak víme, chtějí plánovači nového světového řádu. Takže to je skutečně projev jako víno. Ještě jednou Donald Trump řekl, chtějí vás ukončit, zcela vás ukončit. Vzít vám práci, obrátit vaši rodinu proti vám za to, že říkáte, co si myslíte, zatímco indoktrinují vaše děti zvrácenými pohledy na svět. To je přímo projev proti novému světovému řádu. To není jenom proti americkým státním elitám. To je prostě proti tomu, co tady na nás chystají globalisté, jejichž nástrojem výkonným v tomto směru americké státní elity ještě donedávna byly. Teď se situace obrátila, vyhrotila a nástroj nechce postupně zmizet. Takže ještě jednou, Donald Trump říkal, že liberálové indoktrinují vaše děti zvrácenými pohledy na svět, které by si nikdo nedokázal představit. Všimli jste si, že už nestrhávají sochy a památníky, protože když jsem viděl, co se děje, vzal jsem zákon a podepsal nové, pěkné, exkluzivní, exekutivní nařízení. Vysvětlil jsem, že to bude za 10 let, když svrhnete federální sochu nebo památku. Lidé zase tleskají a pískají a oni se těšili, že budou pochodovat ve Washingtonu, jak budou ničit sochy, pak si řekli, víte co, nebudeme pochodovat. Jejich pochod skončil velmi rychle. Už žádné pochody. 10 let, to je dlouhá doba. Je to dlouhá doba za zničení sochy, kterou mnoho lidí miluje a mnoho zase ne, ale je možnost ji odstranit skrz legální proces. Bude to rychlé, pokud je to oprávněné. Joe Biden je kandidátem těchto privilegovaných liberálních pokrytců, kteří vámi i vašimi hodnotami opovrhují. Ale vy jim můžete vyslat jasný vzkaz v den voleb. Tím, že budete volit Trump Pence, čili Trumpa a jako viceprezidenta Mikea Pence. Velmi dobrý projev, vážení přátelé, nikde v médiích ani středního proudu, no tam bychom to ani nečekali, ale ani na alternativě se to neobjevilo, až mi zaslalo několik z vás, několik z lidí, se kterými jsem ve styku na Facebooku, mi tento projev zaslalo, tak jsem vám jej ráda zprostředkovala, protože v tom projevu, respektive v Donaldovi Trumpovi, je naděje, tak mu držme palce, ať se dobře vypořádá se vším, co se ve Spojených státech děje. Není to jednoduché a nebude to jednoduché ani tady, ani tam. Zdá se, že podzim bude poměrně horký úplně všude. My však zůstaneme ještě chvíli v USA. Na hlavních zprávách dnes píší Bill Gates ví přesně, kdy skončí korona. Bill Gates udělal minulý týden v rozhovoru pro týdeník The Economist překvapující a jednoznačně precizní výpověď.
Až když ve světě zemře několik milionů lidí, tak se pandemie infekčního onemocnění na COVID-19 skončí. Do konce roku 2021 pandemie zmizí ze světa. Ještě více překvapující a zarážející je však to, co Gates prohlásil potom. Většina těch, kteří v době pandemie zemře, však nezemřou na COVID-19, ale zemřou kvůli selhání a přetížení zdravotních systémů a z důvodu extrémního oslabení ekonomiky. Toto je totální protiřečení k dřívějším tvrzením Gatese o COVID-19 a o jeho smrtících následcích. Gates buď zapomněl na svá předešlá tvrzení, nebo si neuvědomil, že tím, co řekl v týdeníku, se jednoduše chytil do pasti, protože když vypukla korona, tak hovořil neustále jen o tom, že pandemie usmrtí mnoho milionů lidí na celém světě. Nikdy přitom nezmínil se ani slovem o tom, co nyní tvrdí, že to bude oslabení ekonomiky a zdravotních systémů, což zavinil on a politici, kteří zavedli diktaturu korony, co způsobí mnohem více mrtvých než pandemie. A k tomu přibydou ještě i statisticky depresivní a psychicky narušení lidé v důsledku nesmyslně rigidních koronaopatření. V březnu jsem napsal článek Korona, ohňostroj šílenství, paniky a drastických opatření. A také ještě v březnu jsem napsal článek Korona epidemie? Ne. Skutečná epidemie teprve přijde s ničivou silou. V něm jsem tvrdil to, co Gates prohlašuje až teď. V článku jsem například uvedl, Německo redukuje veřejný život na minimum, hospodářské škody jsou enormní a rostou dále. Skutečná epidemie teprve přijde, proto se nemusíme obávat koronaviru, neboť ten většina z nás přežije, ale musíme se obávat toho, co potom přijde, a to je masivní hospodářská recese a ta nám přinese problémy, o jakých teď ani jen netušíme. Budou zničeny nespočetné existence, což se už teď rýsuje. Toto mezitím tvrdí už stále více virologů, ale i ekonomů, kteří nepodlehli pravidlům koronadiktatury kancléřky a jejího služebníka, ministra zdravotnictví Jensa Špána. Teď konečně našli odvahu to veřejně prohlásit. Článek připravil Roman Bednár a nevím, jestli ho napsal on, spíš to vypadá na Nikolase Kama, který je také uveden tady někde, ale ne přímo jako autor, ale asi ano, protože se tam evidentně hovoří o Německu. Tak, když jsme u toho Německa, tak asi víte, nebo už se k vám donesla zpráva, že na 29. se chystá velikánská demonstrace proti koroně, proti té takzvané pandemii. A mezi tím ale došlo k tomu, že ta demonstrace byla zakázána. Nicméně Zdeněk Chytra se k tomu vyjadřuje na svých stránkách, že sice zakázány ty demonstrace byly, ale že se nikdo nechystá v Německu ten zákaz respektovat. Čili pokud jste se tam chystali, tak samozřejmě můžete, je to všichni němečtí občané, kteří byli odhodláni na tu demonstraci jít, tak jsou odhodláni i nadále. No a před chvílí Zdeněk Chytra dával na Facebook zprávu, že v Berlíně je nahlášeno na víkend dohromady kolem 3000 demonstrací.
Teď se dívám, musela jsem si to ověřit, že Zdeněk Chytra bude v pátek u nás na rádiu u Vladimíra Kapala, tak nám to všechno jistě dopodrobna vylíčí a sdělí nám ty nejčerstvější informace. Ale co mě ještě zaujalo v souvislosti s tím článkem o Billu Gatesovi a s tím jeho prohlášením, že miliony lidí zemřou v důsledku toho, že nemocnice nebudou stíhat návaly pacientů a v důsledku ekonomické krize, tak ještě se zdržím na stránkách Zdeňka Chytry, který připomíná a říká, že teď už chápe, proč se to stalo, že v srpnu 2016, takže to je už 4 roky, v Německu spolkové ministerstvo vnitra oznámilo nouzový plán a de facto nařídilo, aby každá domácnost si udělala zásoby. Ministr vysvětlil, proč by si měli všichni Němci pořídit nouzové zásoby, pokud by nás postihla opravdu velká neštěstí, například výpadek proudu trvající týdny, nebo by byla otrávena pitná voda, nebo když dojde k otravě potravin, když nebudou dodávky ropy a plynu a podobně. Ať už při zamoření pitné vody nehodě reaktoru, přírodní katastrofě, ba dokonce i při ozbrojeném konfliktu. Obyvatelstvo má být připravené. Na jednoho obyvatele je to 28 litrů vody, ty zásoby 5 kg těstovin, 5,6 kg zeleniny v plechovkách, 4 kg mléčných produktů, stejně tak 2 kg masných výrobků. Takže toto připomněl Zdeněk Chytra. No a zároveň se dnes na protiproudu objevil článek, který nebudu číst, je hodně dlouhý a navíc my už jsme k tomuto tématu měli mnoho návodů a dokonce Vladimír Kapal četl knihu Aleše Přichystala, jak přežít v případě krize, nebo nějak tak se ta kniha jmenovala. No a dnes na protiproudu je článek, jehož titulek zní Jak přežít katastrofu, nejdůležitější technika, běhat jako Rambo nebo splynout s davem. Na venkově bude ještě hůře. Chceme dopadnout jako lumíci, poučky pro přežití. Jugoslávie či Sýrie může být snadno i zde. Zajímavé je, že v tom článku doporučují, aby člověk příliš nevyčníval, což má logiku, ale hlavně, abychom v případě nějaké katastrofy se snažili splynout s davem, protože jinak, když dáme najevo, že cokoliv máme, tak ten dav nám to sebere a se zlou se potážeme, což jsou zkušenosti jak ze Sýrie, tak z Jugoslávie. No a dokonce se v tom článku hovoří o tom, že na venkově, pokud někdo spoléhá na to, že na venkově přežije, tak že naopak, že to bude ještě horší, že budou chodit tlupy z měst, tlupy lidí a budou si na tom venkově brát, co budou chtít a podobně. A že tedy není vůbec od věci zůstat ve městech, v paneláku, že tam alespoň policie jakýs taký spořádek bude udržovat, pokud samozřejmě by se nerozpoutala nějaká opravdu ostrá občanská válka nebo se nedošlo k nějaké katastrofě, která přivede ta města do úplného chaosu. Tak nevím, vážení přátelé, samozřejmě, že to napadne každého, že pokud by bylo opravdu zlé, takže lidé se budou snažit z těch měst prchnout na venkov a že po několika dnech hladu nebo po nějakých útrapách budou asi ochotni sáhnout třeba i k násilí, aby si alespoň něco opatřili,
ale na druhou stranu si neumím představit, jak přežívat v paneláku, když například nepůjde elektrická energie. V tu chvíli nemáte vodu, nesplachuje vám záchod a člověk je úplně vyřízený. Ani na tu toaletu si nemůže dojít, protože velice rychle je to cítit po celém domě, takže já nejsem žádným odborníkem na tyto záležitosti, ale přece jenom si myslím, že venkov je pro takovéto případy lepší a když už by nastal doopravdy takový chaos, o jakém tam píšou, tak je to všechno vis major a mohou přežít opravdu jenom odborníci na to přežití, protože nebo přežít může víc lidí, ale jenom oni si třeba dokážou uchovat nějaké zásoby a podobně. Tak doufejme, že tak daleko to nepůjde. Nicméně mám takový divný pocit z toho, ale konec konců to víme od samého začátku, to očekáváme, že na podzim se znovu bude něco dít a že ten podzim bude opravdu nepříjemný. Samozřejmě mým cílem v žádném případě není vyvolávat paniku, zůstaňme co nejvíce v klidu, nic jiného nám nepomůže, ale na druhou stranu možná pokud vám zbyly ještě nějaké peníze prozatím, jsou obchody dobře zásobené, tak si něco kupte, no při nejhorším to někomu dáte nebo někdo přijde, kdo si to bude chtít vzít, ale pořád je lepší něco mít, než nemít nic, ale já doufám, že u nás to nedojde do takových extrémů, alespoň zatím tomu nic nenasvědčuje, aby tady lítaly tlupy lidí. Spíš se obávám, že ekonomická krize vstoupí do další fáze a prohloubí se. Uvidíme. Ještě jeden článek v této souvislosti je zajímavý. Vyšel na serveru Outsider Media včera a jeho titulek zní Tyler Durden, masový exodus lidí z velkých amerických měst. V celé historii USA jsme nebyli svědky něčeho takového, jako je masový exodus roku 2020. Statisíce lidí opouštějí velká města na obou pobřežích USA, aby pro sebe našli lepší domov kdesi jinde. Vzestup bezdomovectví, zločinu a narkomanie ve velkých aglomeracích bylo samozřejmě možné pozorovat už před rokem 2020, ale obyvatelé těchto míst byli v zájmu touhy udržet si své domovy stále ještě ochotni smířit se s chaosem, které uvedená tři zla do jejich životů vnášela. Avšak pandemie vyvolaná COVID-19 a následné měsíce občanského neklidu způsobily, že pohár trpělivosti lidí přetekl. A tak takzvaný stěhovací průmysl zažívá dnes, kdy velká města urychleně opouští jak bohatá, tak i střední třída doslova zlaté časy. Město Los Angeles je perfektním příkladem toho, o čem mluvím. Kdysi přitahovalo bohaté a slavné lidi z celého světa, ale v roce 2020 je už městem bez reputace. Plakáty a tabulky s nápisem na prodej lemují hlavně ulice předměstských částí LA, kam v největší míře směřují ti, kteří vnitřní části LA opouštějí a většinou prohlašují, že se do bývalých svých domovů už nehodlají nikdy vrátit. A masový exodus postihl samozřejmě i Hollywood. Téměř polovina všech amerických bezdomovců žije dnes ve státě Kalifornie a většina z nich je závislá na drogách, což vytváří doslova strašidelné prostředí. Feťáci a bezdomovci, z nichž mnozí jsou současně i duševně nemocní, se potulují po ulicích lemovaných palmami, třeba jen tři bloky vzdáleni od multimilionářských sídel, schlížejících na tichý oceán. Ukradená kola společně s polámanými injekčními stříkačkami se na chodnících vrší dohromad, které nikdo neuklízí. Dovedete si představit, že v takovém společenství budete vychovávat rodinu?
Já ne. A čím víc se ekonomické podmínky zhoršují, tím tíživějším se problém stává. Zločinů v LA raketově přibývá a obyvatelé předměstských částí města jsou často nemile překvapeni, když zjistí, že noví přistěhovalci proměnili jejich zahrady a zahrádky na veřejná WC. Ale nejde jen o LA, či pouze o města na západním pobřeží USA. Na východním pobřeží je situace stejná, ne-li horší. Viděl jsem dnes video, na kterém kdosi záběrem z jedoucího auta zachytil všechny zabedněné obchody na slavné 5. Avenue v New Yorku a nevěřil jsem svým očím, kdysi promenádní jeviště elity světa dnes vyhlíží jako demilitarizovaná zóna. A tam, kde se dříve pohybovaly davy lidí, vidíte dnes jen pár jednotlivců. Pohleďte na všechno, říká hlas na videu. Vše je zabedněno a zavřeno, dokonce i hotel je zabedněn. Během 6 měsíců většina všeho prospěšného, co bylo v New Yorku, od temných 70. a 80. let minulého století vybudováno a vykonáno, kompletně zmizelo. Bezdomovectví a chudoba explodovaly a míra kriminality vystřelila až do stratosféry. V červenci se například jen počet přestřelek v New Yorku oproti červenci minulého roku zvýšil o 177%. Naše velká města degenerují přímo před našima očima a nezdá se, že by tento proces, když už jednou započal, bylo možno ještě někdy zvrátit. Zdrojem tohoto článku je Zero Hedge a překlad pořídil pan Lubomír Mann. A teď ještě jednou hlavné zprávy.sk, ale v Americe stále ještě zůstáváme. Postřelený Afroameričan, kvůli kterému opět hoří město, měl u sebe nůž. Trump vysílá federální složky. Nebudeme tolerovat rabování, násilí a žhářství. Afroameričan Jacob Blake, kterého v neděli postřelil policista ve městě Kenosha v americkém státě Wisconsin, přiznal, že měl u sebe nůž. Na středeční tiskové konferenci to řekl generální prokurátor štábu Wisconsin Josh Kaul, kterého citovala agentura DPA. Kaul uvedl, že policajty přivolala žena, která se jim v telefonu stěžovala, na nechtěnou přítomnost svého přítele na pozemku. Přivolaní policisté se následně podle prokurátora pokusili Blakea zatknout, přičemž na něj použili elektrický paralyzér, takzvaný taser, ale nepodařilo se jim ho zastavit. Kaul řekl, že Blake šel rovnou ke svému vozidlu, otevřel dveře na straně řidiče a následně se nahl dopředu. V tom momentě na něj jeden z policistů vystřelil ze služební zbraně, přičemž ho 7x postřelil do zad. Prokurátor dále uvedl, že na podlaze auta se na straně řidiče našel nůž. Úřady ve Wisconsinu mezitím zveřejnili totožnost policisty, který 29-letého Blakea postřelil. Jde o Rastna Šeskyho, který v místním policejním oddělení slouží 7 let, informovala ve čtvrtek zpravodajská stanice Sky News. Poslán byl na takzvanou administrativní dovolenou. Incident z neděle zachytil na video kolem jdoucí. Na 20-vteřinovém videozáznamu kráčí Blake k vozidlu SUV. Za ním jdou 2 policisté, kteří na něj míří střelnými zbraněmi. Blake následně nastupuje do vozidla, zatímco ho jeden z policistů zjevně chytne za tričko a 7x postřelí do zad. Blakea převezli po střelbě do nemocnice, momentálně je ve vážném stavu a
Podle slov svého otce je ochrnutý od pasu dolů. Jeho postřelení vyvolalo v Kenoši okamžitě protesty, které pokračovaly i v následujících dnech. V noci na středu zahynuli po dobu třetího dne nepokojů v Kenoši následkem střelby dvě osoby a jedna další utrpěla zranění. Policie ve městě Antioch ve státu Illinois ve středu oznámila, že v této souvislosti zadržela 17-letého mladého bělocha Kyla Rittenhouse, kterého následně obvinili z úmyslné vraždy prvního stupně. Videozáznam z místa činu ho zachytil při tom, jak na ulici začal po lidech střílet z poloautomatické zbraně. Americký prezident Donald Trump ve středu oznámil, že do Kenoši, kde už předtím povolali, kam už předtím povolali příslušníky Národní gardy, vyšle další federální bezpečnostní složky. Nebudeme tolerovat rabování, žhářství, násilí a nedodržování zákona na amerických ulicích, napsal Trump na Twitteru v souvislosti s násilnými srážkami mezi pořádkovými silami a demonstranty. Dnes pošlu do Kenoše federální složky a Národní gardu, aby obnovili zákon a pořádek, dodal Trump po rozhovorech s wisconsinským guvernérem Tonym Eversem. Guvernér ještě v úterý oznámil, že na 250 zvýšil počet příslušníků Národní gardy, kterou do města už předtím povolal. V noci na středu zahynuli po dobu třetího dne nepokojů v Kenoši následkem střelby dvě osoby, to už tam bylo, tak nevím, proč to píšou znova. Protesty v Kenoši vypukly v neděli poté, co dva policisté stříleli do zad neozbrojeného Afroameričana Jacoba Blakea, tak to už také víme. Takže ve Spojených státech amerických to, vážení přátelé, opravdu velice, velice vře. Jinak pokud si někdo z vás chce ověřit, jak to vypadá na ulicích v LA nebo v Hollywoodu, tak si běžte na YouTube a najděte si videa Michala Šopora. Ten to točí a je to skutečně otřesné a jak je patrné i z jeho komentářů na těch videích, tak se to zhoršuje doslova a do písmene z týdne na týden. Na hlavních zprávách ještě zůstaneme a podíváme se do Francie. Francie varuje, že Libanonu hrozí zánik. Libanonu hrozí, že zanikne, uvedl ve čtvrtek francouzský ministr zahraničních věcí Jean-Yves Le Drian, přičemž vyzval k přijetí mimořádných reforem, informovala o tom agentura AFP. Je tu dnes riziko, že Libanon zanikne, proto je potřeba přijmout tato opatření, řekl Le Drian v rozhovoru pro rozhlasovou stanici RTL. Vyjádřil se tak několik dní před tím, než se do Bejrútu vrátí francouzský prezident Emmanuel Macron s cílem prosadit reformy po ničivém výbuchu v přístavu metropole. V souvislosti s výbuchem a pod silným tlakem nespokojené veřejnosti podala libanonská vláda pod vedením premiéra Hassana Diababa demisi. Shodli se na tom, že nebudou nic dělat, řekl Le Drian. Tak toto dál nemůže pokračovat a my se vyjadřujeme dostatečně jasně, zdůraznil. Prezident Francie to řekl, když 6. srpna odjel do Libanonu. Zopakuje to i v úterý v Bejrútu, dodal šéf francouzské diplomacie. Macron ve snaze podpořit úsilí o obnovu do Libanonu odcestuje v pondělí. Jeho návštěva bude zaměřená i na politické záležitosti země, kde se vedou konzultace s cílem vytvořit novou vládu, uvedl prezidentský úřad. Macron navštívil Bejrút dva dny
po mohutné explozi v bejrútském přístavu, která si vyžádala 181 obětí a tisícovky zraněných. Francouzský prezident převzal vedoucí úlohu při koordinaci mezinárodní pomoci Libanonu. Na virtuální konferenci mezinárodní dárci přislíbili 9. srpna více než 250 milionů eur. Země balancuje nad propastí, dodal Le Drian a vyzval k rychlému vytvoření nové vlády. V zemi je totiž podle něj stav humanitární a zdravotní nouze. Tak tady jenom připomenu, proč pan Macron koná tak, jak koná. Je to proto, že chce převzít správu Libanonu pod Francii, tak jak konec konců i Libanonci sami si začali přát, dokonce demonstrovali místo, aby byli uklízeli po tom strašném výbuchu, tak chodili na demonstrace a volali tam, že za Francouzů jim bylo dobře. Takže pan Macron má za úkol teď ten Libanon zabezpečit nějakým způsobem a potom předat jeho správu pod Irán, který má být podle globálního prediktora vedle Číny druhým centrem koncentrace řízení. Nicméně, jak to dopadne nakonec, na to si budeme muset počkat a myslím si, že ani zdaleka tak jednoduché to nebude, protože Irán se jeví neuvěřitelně nepřipraven na tu úlohu, kterou pro něj nalinkoval globální prediktor, a sice na úlohu centra koncentrace řízení, a na druhou stranu se suverenizuje Rusko, které jistě bude také aspirovat na roli centra koncentrace řízení. Otázkou je, jakého rozsahu. Nicméně v té oblasti, o které hovoříme, rozhodně není bez šancí, spíš naopak. A když už jsme u Ruské federace, tak dnes jsem zhlédla asi 20-minutové video Nikolaje Starikova, to je ruský analytik, napsal mimo jiné knihu Kdo přinutil nebo přiměl Hitlera napadnout Stalina, a on se v tom videu zamýšlí nad tím, komu asi by mohl být ku prospěchu útok na Alexeje Navalného, a domnívá se, že zřejmě se jedná o Američany, kteří se tímto způsobem snaží zabránit dokončení severního proudu 2. On se tam nad tím zamýšlí, dělá různé vývody a uvádí různé argumenty, především ten, že Německo prakticky jako jediné ze států Evropské unie reagovalo na tuto událost a poslalo tedy dokonce svoje letadlo. Teď tam říká, že to není vůbec tak jednoduché toto všechno zprocesovat, že nesmíme zapomínat na to, že lety jsou uzavřené nebo vzdušné prostory jsou uzavřené a podobně. Čili to je jenom taková zajímavost jeho teorie, komu byla prospěšná ať už otrava, nebo co to bylo, zkrátka dobře, útok na Alexeje Navalného, a že Německo se o něj tedy stará příkladně. Mluví také o tom, jaké by to byly ztráty pro Německo, naprosto nepřijatelné, kolik tisíc kilometrů je potrubí pod vodou a podobně, že by to byla ztráta nejen pro stát, ale i pro firmy, a že navíc by samozřejmě utrpěla i prestiž Německa jako takového, no a další miliardy nebo spíš biliony dolarů navíc by je stál potom nákup amerického zkapalněného plynu. Tak to pro zajímavost. Dále se ke mně několikrát dostala informace, tak vám ji tedy řeknu, protože mi ji posíláte o 106, o tom, že nová vakcína mění DNA, ta vakcína proti koronaviru,
z lidí dělá patentovatelné, geneticky modifikované organismy. Vážení přátelé, nevím, může to být pravda, nemusí, že s těmi vakcínami není v pořádku, pokud tedy nejsou ruské, vůbec nic, na to můžeme vzít jet, jestli je součástí toho čip, nebo jestli nám to v uvozovkách jenom poškodí imunitu, nebo jestli dokonce je to sajrajt, omlouvám se za ten výraz, který nás má úplně změnit a poškodit nebo změnit naší DNA, to nevím, ale každopádně jsem si jistá tím, že tato vakcína není v žádném případě bezpečná. Pokud byste měli zájem, tak si to dejte do hledáčku, že vakcína, nová vakcína mění DNA a ono vám to vyjede. A teď k potupné a hanebné ztrátě naší státní suverenity. Na Sputniku se k tomu vyjadřuje pan Petr Hampl, nenazývá věci tak jako já, nicméně je to o tom též. Hampl o záměrech Prahy 6 chce naplnit veřejný prostor habsburskými symboly a památníky SSáků. Sociolog a spisovatel Petr Hampl se na sociální síti vyjádřil k postavení pomníku Marie Terezie. V této souvislosti se rozhodl připomenout některé pozoruhodné okamžiky dějin z habsburské doby. Vypadá to, že v Praze mají konečně po letech projekt, který bude dokončen včas. Socha Marie Terezie, napsal na začátek autor příspěvku. Domnívá se, že skutečnost, že na oslavu byla vybrána právě tato panovnice, není vůbec náhoda, poněvadž i mezi Habsburky totiž vynikala. Dále Hampl uvedl argumenty svého postoje a připomněl některé věci spojené s císařovnou. Podle jeho slov Marie Terezie okázale a veřejně pohrdala českým národem i českou státností. Všimněte si, vážení přátelé, jak to zapadá do toho, o čem jsem hovořila včera. V souvislosti my pořád hovoříme o ztrátě české státnosti nebo státní suverenity, ale tady už jde o naše přežití opravdu jako národa, zdá se. Proslavila se mimo jiné výrokem, že česká královská koruna je šaškovskou čapkou, stojí v komentáři Hampla. Na druhou stranu poznamenal, že to jí nebránilo vysávat české země, jak to jenom šlo. Jak se sama vyjádřila, bez peněz vydřených z českých lidí by byla jenom bezvýznamnou kněžnou, podotkl Hampl. Navíc Marie Terezie zavedla správní reformu, která představovala do té doby nepředstavitelné zvýšení byrokracie, papírování, formulářů a tak dále. Skutečný základ moderní státní buzerace, píše sociolog. Na závěr komentáře Hampl adresuje kritiku vybraným představitelům pražské politické scény. Jestli vám to něco připomíná, tak určitě chápete, proč vzbuzuje právě Marie Terezie ve vedení Prahy 6 takové nadšení a zároveň je to součást celkové změny. Naplnit veřejný prostor habsburskými symboly a památníky SSáků a potlačit všechny vzpomínky na českou samostatnost jako natrapné buranské epizody, nešetří Hampl tým Ondřeje Koláře. Začátkem dubna nechalo vedení Prahy 6 odstranit z náměstí Interbrigády sochu ruského maršála Ivana Koněva. V květnu server aktuálně.cz informoval o tom, že se v Praze 6 bude nacházet nový památník, a to socha habsburské císařovny Marie Terezie, která bude umístěna ve stejnojmenném parku. Na soše habsburské císařovny pracuje umělec Jan Kovářík, ta by se měla objevit ve stejnojmenném parku obklopená fontánami. Socha bude stát okolo 4 milionů korun. O částku se podělí Praha 6, která zaplatí polovinu, a teď se podržte, vážení přátelé, a magistrát hlavního města Prahy, který doplatí zbylou polovinu. Tak to je, bohužel, ovšem proti konání Prahy 6 a magistrátu
by neměl mluvit jenom pan Hampl, případně další, ale někdo, kdo má daleko větší pravomoci. Bohužel na těchto místech je stále ticho. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost a přeji krásný večer a předávám vysílání, tak jako vždy, Vladimírovi Kapalovi do studia Beta. Mějte se moc hezky a pevné nervy, budeme je potřebovat.